Vítáme tě v 16. dní Mixí Akademie. Dnes máš opět volnější den. Zítra tě totiž čeká recept, na který už všechno znáš a máš připravené. Užij si ten pocit, že už opravdu něco umíš a máš to mnohem zautomatizovanější než před 2 týdny. Klidně nám písni, jak ti to jde a jak se cítíš, budeme jenom rádi. Pode mnou, krom receptu na ráno, najdeš také nákupní seznam na další týden, který tě určitě víc než mile překvapí, co se týče celkové nákupní ceny. Tak se zatím měj báječně a ráno si užij svou naprosto úžasnou snídaní, včetně prvního šetřícího pocitu, a my se na tebe těšíme v dalším dni i s dalším videotréninkem, kde se mrkneme na zoubek jahodám. Dobrou chuť!